kulisa diváků vás na C-čku. Takže vítejte ještě jednou a užijte si, opravdu, užijte si tuhletu krásu, protože toto není každý den, co vidíte společně s námi. Všechno budeme velice bedlivě sledovat, jestli se nám podaří... ...jasně na nejvyšší úrovni. Několika hodin, ale já si myslím, že ty nejzáležitější hodiny, Masarykova okruhu Ivany Ulmanové jsou předávány ceny. Tak tedy třetí místo Fritz van Aert, místo druhé Petr Milavec a vítěz Ingo Gerstl!